Bláznová kronika byla víceméně víc hraným filmem. A tam trochu trik a ta výtvarná stránka sloužila k tomu, aby víc podpořila vlastně tu myšlenku toho filmu a pomohla spíš herci k tomu, aby byl trochu stylizovaný. Já si můžu konkrétně vzpomenout, že vlastně podařilo se mu odpoutat toho herce od toho reálu. A to se mu podařilo, jak si vzpomínám, hlavně ten příklad Miroslav Holub, hlavní herec, který tam má scénu, že předvádí Petru Koskovi, jaký má trik ten šermířský. A táta tam použil toho triku typického pro němé grotesky, kde on povyskočí a zašmíká těma nohama. A pamatuji si, že později, když jsem četla ty články toho úspěchu, kterým dosáhl film, tento film v San Francisku, kde dostal nejlepší cenu za režii a za nejlepší film, tak ty noviny všechny psaly Zemanův humor je podobný humoru Charlesa Chaplina. Tatínek vždycky před každým filmem vlastně si naškicoval takový storyboard, scénář, který byl nejdříve obrazový, než začal s literární předlohou, protože byl hlavně taky výtvarník. Tak v každém filmu hledal něco nového. Vlastně on, to si myslím, že je nesmírně zajímavé na jeho práci, že na každém tom filmu, že každý ten film je i výtvarně úplně jiný. Že vlastně nezachovává nějaký styl, který je typický pro nějakého výtvarníka, ale on hledal vlastně prostředek, jak tu látku, třeba nějakou klasickou literaturu nebo Jules Verna, příběhy, aby perfektně vystihli vlastně tu dobu a taky ten klasický román, aby se divák vlastně vžil do té situace a prožíval to. A to se mu právě podařilo tím, že chtěl každý ten film udělat v té technice, která vlastně vystihovala tu dobu taky, že táta, co si myslím, že bylo taky zajímavé a já jsem se to hodně o něho naučila, že vždycky říkal, víš, nemůžeš šídit diváka, když je to něco z historie, jako třeba příklad je Cesta do pravěku, tak to musí být přesně tak, jak ta historie byla. Takže on předtím prostudoval si spoustu materiálů, aby se nespletl, studoval u Cesty do pravěku, tak vlastně měl profesora Augustu, s kterým měl možnost diskutovat o těch prehistorických zvířatech. A u vynálezu Skázy zase chtěl docílit těch rytin, které ilustrovaly, které byly typické pro ty Jules Vernovy příběhy.